Počkej, nemluv. Tady je vlastně, kde v otec mi kukuje. Tak to můžu. To by se nevím. No, ale tam to je románský, ty, co jsme byli, to Etiena. To bylo možné. Nevar. A tady je zámek. Katedrála. No, no. A tady je... Kde je pochovaná? Ne. Ne. Tak tady ještě není pochovaná. A tady je vévodský zámek. Rodina Vers. A tady je vévodský zámek. Rodina Vers. Thank you.
Ježíš, jak je hezký. Mom, we're going across the road. I have to...